Kamery z termovizí nemá česká policie zavěšené pouze na dronech. Pohraničí třeba sledují speciální dodávky se dvěma kamerami na střeše. Jednou pro denní a druhou pro noční vidění, kromě monitorování, sledovaný úsek i nahrávají. Čeští policisté je používají taky v Makedonii, kde pomáhají hlídat tamní hranici před nelegálními přechody. Ta díra je přesně za tady tím keřem, takže když kolega došel k té díře, tak já jsem ho neviděl. Jo? Ale díra je i v tom druhém plotě, blíž k řecké straně, a ta už trošku nám vylízá z toho keře, jasně. Takže kdyby se tam objevili, tak je na chvilku je tady zahlídneme. Při demonstracích nebo třeba pochodech fotbalových fanoušků policie používá speciální vozidlo, mobilní monitorovací centrum. Auto má otočné i výsuvné kamery, obsluha vidí i záběry pořizované z helem policistů uvnitř davu nebo z vrtulníků. Technika umožňuje označit si na monitoru jakoukoliv osobu v davu. Kamera ji pak dokáže automaticky sledovat až do okamžiku, kdy akci opustí. Sledovací techniku denně využívají hlídky dopravní policie. Kamery v jejich autech automaticky rozpoznávají třeba registrační značky a hledají je v databázi kradených vozidel. Chování řidičů policisti kontrolují i tímto dalekohledem, který vidí až na 800 metrů. Zde vidím, jestli řidič drží za jízdy nebo nedrží hovorové zařízení či mobilní telefon, zdali SMSkuje či ne-SMSkuje, docela dobrém rozlišení. I za horších povětrnostních podmínek. Technologie sledující lidi, ať už pro policii nebo například ve firmách, se stále rozvíjí. Stovky hodin kamerových záznamů jsou počítačové programy schopné analyzovat během pár hodin. Přechod na Evropské ulici v Praze. Modelová situace. Policie hledá osobu v oranžové bundě. V programu si nastaví parametry vyhledávání. Hodiny záznamu software sloučí do jedné minuty. To je pro policii stěžejní ulehčení práce. Například, když dojde přepadení banky, uteče osoba nějak oblečená, odjede nějakým vozidlem, tak hledá zájmové vozidlo a zájmovou osobu v stovkách, tisícech kamer z kamerového systému. Podobně monitoruje i přestupky řidičů. Bílá dodávka právě přejela přes vlakový přejezd do protisměru. Systém policisty okamžitě upozorní. Program zvládne vytipovat i podezřelé chování, například opakovaný pohyb člověka v jedné oblasti v nočních hodinách. Další případy jsou například sprejeři zdí. Současně můžeme také detekovat například odložené zavazadlo, můžeme detekovat osoby, které se pohybují na nějakých zakázaných zónách, jako jsou římsy, mostů. Jiný software umí ze záběrů kamer taky identifikovat obličej a srovnat ho s těmi v dané databázi. To používají pracoviště s omezeným přístupem, třeba jaderné elektrárny. Poznat stejný obličej a potvrdit identitu trvá pár sekund. Program se dokáže vyrovnat i se změnou účesu nebo mírným zestárnutím. Algoritmy, které umožňují detekci obličejů, pracují s konkrétními parametry. Klíčová je třeba vzdálenost očí od sebe, délka nosu nebo šířka úst. Nikola Tenevová, Česká televize. Tolik současnost, která donedávna patřila jenom do filmů popisujících budoucnost. No a Marcela vás teď vezme na jednu vzpomínku na minulost, protože na česko-rakouském pomezí si připomínali 30 let od pádu železné opony.